Tak, moje jméno je Roman Dušek a v Luigi's Box ta moje pozice je vlastně head of product, to znamená, mám na starosti rozvoj produktu a mám tady pro vás 20-minutovou prezentaci právě na téma efektivní vyhledávání doporučování produktů. Tak, nejprve, nevím, jestli všichni znáte společnost Luigi's Box, tak nejprve krátké představení společnosti. Naše služby využívá asi 3000 e-shopů a jsme hodně přes vlastně různé země, působíme hodně v Česku, na Slovensku, v Polsku, v Německu, Velké Británii. Máme plno klientů, tady jsem vypíchl některé z nich, vlastně Alza, Benu, Dr. Max, Fakulku, Košík, Musicer, Notino. A to, co dodáváme, tak jsou čtyři nějaké hlavní produkty nebo čtyři hlavní služby. Jednak je to vlastně vyhledávání a autocomplete, našeptávač, potom vlastně dodáváme doporučovače, to znamená cross-sely, upsely a podobně. Product listing page, to nevím, jestli znáte, to jsou vlastně nějaké přehledy vlastně kategorií, kdy jsme schopni vlastně jako lépe uspořádat potom produkty v kategoriích a máme nějakou vlastní searchovou analytiku. Denně odbavíme miliony dotazů, 10 milionů plus a to, na čem si hodně stavíme, tak to naše řešení je hodně postavené právě jako na machine learningu. Tak, zásadní otázka, protože budeme se hodně bavit o vyhledávání, je vlastně, jak moc ovlivňuje vyhledávání business e-shopu. Mám tady pro vás jeden graf, který vlastně ukazuje podíl konverzí z vyhledávání. Tady vlastně co sloupeček, který tady vidíte, tak to je jeden vlastně z industry segments, protože vlastně těch e-shopů máme opravdu jako velké množství, tisíce, tak tady to vlastně vidíte jako rozdělené přes jednotlivé industry segmenty. A vidíte, že ten konverzní poměr se hodně liší a je to hlavně potom jako, no, hodně se to liší podle konkrétních segmentů, třeba tady ten první sloupeček, tak to jsou vlastně books, games, tam je to vlastně kolem 30%, food taky 24%, tady vlastně pharma segment 33%. To znamená, že některé e-shopy vlastně mají vlastně konverznost, že 30% konverzí tak jde vlastně jako přímo z vyhledávače. Jo? Ten průměr je někde kolem 20-30%. Takže to, co bych vlastně chtěl, abyste si odnesli tady z tohoto slajdu, je, že vlastně jako vyhledávač přímo ovlivňuje nějakou pětinu až vlastně jako třetinu vůbec konverzí, které máte na svém e-shopu. Když se podíváme na samotný konverzní poměr a srovnali bychom vlastně jako dva segmenty, ten jeden vlastně segment uživatelů, kteří vlastně prochází přes vyhledávání a ten druhý vlastně segment vlastně uživatelů, kteří nechodí přes vyhledávání, to je vlastně ten světle modrý, tak si můžete všimnout, že skoro ve všech industry segmentech je ten konverzní poměr z vyhledávání výrazně větší než vlastně v tom, kde se nevyhledává. To znamená, je to za nás vlastně jako nějaký další jako důkaz, proč má smysl výrazně potom investovat právě do rozvoje kvality vyhledávání. No my se tady hodně bavíme právě o kvalitě vyhledávání a říkáme, že vlastně jako kvalitní vyhledávač přináší více konverzí, ale co to vlastně jako ta kvalita je a jak vlastně poznat kvalitní vyhledávač. Když vlastně děláme na rozvoji vyhledávání, jsou pro nás vlastně důležité nějaké dva hlavní aspekty. To první je relevance výsledků a to druhé je potom nějaký ranking výsledků. Ta relevance produktů, které vlastně nabízíme, tak je vlastně to, jak na sebe pasují ty výsledky, které vlastně uživatel od nás potom dostane, tak jak pasují vlastně na ten dotaz. Když to ranking, tak to je potom vlastně o tom uspořádání dotazů a snažíme se vlastně dostat produkty na správné pozice. Pojďme se teda podívat více na tu samotnou relevanci. A to, co my hodně jako řešíme, tak je, že jeden z největších problémů, který vůbec na vyhledávání je, tak je, že se nedostanou úplně všechny produkty do těch výsledků vyhledávání. V nějakém ultimátním případě se vlastně může stát, že na nějaký zadaný dotaz, tak uživatel vlastně nevidí vůbec žádné výsledky. Když jsme vlastně dělali analýzu, jaký je ten jako stav našich klientů, tak ten tady vlastně jako vidíte. Většinou se ten podíl hledání bez výsledků pohybuje kolem 10%. Myslím, že ten absolutní průměr je 10,4%. Když se vlastně díváme na klienty, kteří mají neoptimalizované vyhledávání, tak tenhle podíl je výrazně vyšší.
a podíl právě těch hledání bez výsledku je někde kolem 20-30%. Takže tam vidíte ten obrovský gap, co vlastně je schopen udělat vlastně vyhledávač a jak moc jsme schopni potom jako pohnout právě s tím, že se dohledají nějaké výsledky. Proč má vůbec smysl? Proč má vlastně vůbec smysl se jako zabývat těmi dotazy bez výsledku? Ta úloha zatím je úplně jednoduchá. To, co vlastně jako uživatel, nebo pokud vlastně uživatel nenajde ty produkty, které hledal, tak je samozřejmě nenakoupí. Teď toto vlastně jako znáte i z nějaké vlastní zkušenosti, prostě přicházíte na nějaký e-shop, zadáváte tam nějaký dotaz, díváte se, jestli tam ty produkty jsou. V momentu, kdy vlastně dostanete jako odpověď stránku bez výsledků, tak zkusíte třeba reformulovat ten dotaz, ale zcela jistě po dvou nebo po třech nějakých opakováních, tak potom vlastně přecházíte na nějaký jináčí e-shop a zkoušíte to vlastně někde jinde. Tady potom zase to máme podložené nějak čísly a vidíte vlastně, jaký je exit rate po tom, co uživatel vlastně zadal dotaz a nedostal žádné výsledky. Jo, ten exit rate je kolem třetiny, to znamená třetina uživatelů po tom, co nevidí žádné výsledky, z toho vašeho webu odchází a jde někam jinam a jde ke konkurenci. Jaké jsou vlastně ty důvody, že se nezobrazí vlastně výsledky? Jo? Tady vidíme některé z nich, jsem mi tady vypsal. Ten hlavní aspekt, který tam je, je, že si, když se vlastně podíváte na svůj produktový katalog, který máte, tak ten je napsaný v nějakém jazyce. Většinou ten jazyk je takový jako marketingovo, salesový a ty produkty se tam popisují nějakým způsobem. Uživatelé ale vlastně jako hledají trošičku jinak a ty formulace a ty dotazy zadávají jiným způsobem. Hodně používají slang, používají hovorové výrazy. Na tyhle často vyhledávače mají nějaké řešení ve formě synonym, kde tam jsou vlastně nějaké synonymické možnosti. Jednotné množné čísla. Pokud si se podíváte vlastně na to, jak máte definované svoje vlastní kategorie na svých e-shopech, tak většina kategorie je pojmenována vlastně v množném čísle. Máte tam vlastně notebooky, vysavače, jo, ale uživatelé vlastně všechno vyhledávají v jednotném čísle. Takže zase ten vyhledávač musí mít nějaký mechanismus, kde umí vlastně překlápět ty plurály na singuláry a opak, naopak. Tak dále tady máme překlepy. Co se týče překlepů, tak to je kapitola sama o sobě. Přibližně 30% vlastně všech dotazů, které uživatelé vlastně zadávají do e-shopu, tak jsou zatížené nějakým překlepem. Udělají tam chybu, je to hodně vidět vlastně jako na mobilech, takže přímo vlastně v tom samotném search engineu je potom potřeba mít nějaký automatizovaný mechanismus, který dokáže ty překlepy opravovat. Produktové kódy. Když si vezmete, nevím, jestli jste v poslední době třeba nakupovali nějaké pneumatiky online, kolika způsoby můžete zadat vlastně jako rozměr pneumatiky. Jo, to jsou jako jednotky, desítky různých formátů a zase je na zodpovědnosti toho samotného search engineu, aby dokázal vlastně to, jak to uživatel vlastně jako zadá, tak aby to dokázal pochopit a správně odbavit. Samozřejmě to, že vlastně jako uživatel nevidí vždycky jako ty výsledky, které by chtěl, tak nejsou jenom o těchto technologických věcech, ale je to také o vlastně nějaké šíři nabídky a je to o nějaké dostupnosti. To, co hodně ovlivňuje, tak je právě jako to, že vlastně některé produkty nejsou na tom e-shopu k dispozici. Můžou to být produkty, které už jsou vlastně vyprodané, které vlastně nemají skladovou zásobu a e-shop vlastně nechce ukazovat na webu. Můžou to být vlastně ukončené produkty, které už jsou vyřazené vlastně z prodeje. A nebo také je to o tom, že vlastně ty produkty nejsou v nabídce. Pro nás právě jako tenhle report, tedy vlastně hledání bez výsledků, tak nám to přijde jako, že to je jeden z jako hodně zajímavých salesových reportů, jejíž analýza potom může vést právě k tomu, že se doplní to produktové portfolio tak, aby tam vlastně byly přesně ty produkty, které potom uživatelé očekávají, že na tom e-shopu najdou. Abych vám tady neukazoval jenom grafy z industry segmentu, tak jsem si dovolil zařadit do té prezentace i pár screenshotů vlastně z webu našich klientů. Tak tady vidíte vlastně, tady jsme vlastně jako na Alze, uživatel zadává dotaz tlapková patrola autíčko a já bych tady upozornil právě na tuhle třetí pozici,
kdy si můžete všimnout, jak se vlastně ten produkt reálně jmenuje. Jo, ten produkt se jmenuje jako po patrol, není tam napsaná tlapková patrola, je tady napsané, že se jedná o vozidlo, není tam napsané, že se jedná o autíčko. Jo, přesto jsme vlastně tenhle produkt dohledali a je to vlastně jenom ukázka toho, že kdybychom vlastně odbavovali ty výsledky nějakým naivním způsobem a spoléhali se pouze vlastně na ten katalog, který tam je, tak tenhle produkt se tady vlastně neukáže. Tak, další ukázka, tady web Musicr, kytara Fender ve slevě, zase nějaký reálný dotaz uživatele. Když se podíváme, tak tady nabízíme hodně produktů, ale zřejmě, kdybychom teďka šli více do toho detailu a podívali se na ty texty k jednotlivým produktům, tak zcela jistě v žádném z těch produktů nenajdeme text, že je ve slevě. To, co vlastně my potřebujeme z hlediska jako dobrého vyhledávání dělat, je tak umět rozpoznat, které ty slova mají vlastně jako význam z hlediska vyhledávání a které vlastně potřebujeme primárně upřednostnit v případě, že vlastně nejsme schopni jako najít přesnou shodu. Takže tady vlastně jako hledáme kytara Fender, které jsou vlastně upřednostněné a to ve slevě, to už jenom takový jako volitelný aspekt. Takže zase je jako na tom vyhledávači, aby dokázal poukázat na ty významné aspekty a na ty významné části toho dotazu. Jak jsem zmiňoval, kvalita vyhledávání jednak o relevanci, to jsme se teďka ukázali vlastně ohledně těch výsledků bez dotazů, bez výsledku, ale je to také o rankingu, to znamená o správném uspořádání produktu na stránce. To, co nás tam jako reálně trápí, tak je, že vlastně jako některé produkty se sice najdou, ale jsou na nesprávných pozicích. To, na co my se často koukáme, tak je, že se snažíme dívat na nějakou průměrnou prokliknutou pozici, která nám vlastně jako něco říká o tom, jak moc máme vlastně na tom e-shopu dobře vlastně seřazené produkty. Snažíme se, aby vlastně ty produkty, které byly vlastně proklikávané, tak aby byly jako na prvních pozicích. Ale musíme se vlastně vypořádat s jedním aspektem a to je, že vlastně jako velké množství výsledků, které vlastně uživatelé vidí, tak je vlastně uživatelé neproklikávají. Jo, tady to zase vidíte, máte to rozdělené zase přes ty industry segmenty, tady jsou ty výsledky hodně vyrovnané, je to kolem 60-70%. A jde vidět, že vlastně na 60-70% výsledků, které uživatel vidí, tak na ně reálně nekliká. Pojďme to zkusit interpretovat, co se vlastně jako děje. A vlastně jako znáte to sami, když vlastně jste na nějakém e-shopu a snažíte se najít nějaké produkty, tak často to uživatelské chování je, zadáte dotaz a potom vlastně skenujete, děláte nějaké product discovery, skenujete a díváte se a snažíte se typicky odbavit use case něco ve smyslu, kolik ten produkt, který hledá, vlastně stojí. Je tenhle produkt vlastně dostupný nebo je nedostupný? A podobné věci, jaké má vlastně reviews. A vlastně víte, že většina produktů, které se vlastně ukazují, tak mají tyhle informace přímo vlastně v té produktové kartičce, v tom produktovém detailu, kde tam vidíte cenu, vidíte tam vlastně skladovou dostupnost a pro plno uživatelů tady toto stačí a rozhodují se potom na základě toho. Pojďme ale zpátky vlastně k těm proklikům. Pojďme se vlastně podívat na to, jak vypadá vlastně proklikavost výsledku. Světle modrá barva, tak je vlastně nějaká průměrná hodnota, která nám říká, kterou průměrnou pozici uživatelé proklikávají. Jo, tady je ta hodnota někde od 7, 8 do 14. To, co je hodně zajímavé, je ta tmavě modrá, nebo ta černá, nebo jaká to je, fialová. Je to vlastně 95. percentil, to znamená, kam až vlastně v průměru lidé jsou schopni se proklikat, nebo jaké produkty jsou schopni vidět. Tady jdou vidět, a vypíchl bych tady vlastně fashion weby, jo, ty mají tady kolem 80, hodně je tady taky luxusní zboží, sport, to jsou vlastně všechno jako e-shopy, které jsou jako hodně vizuálně zaměřené a lidé tam vlastně vyhledávají hodně a vybírají hodně vizuálně, takže jsou ochotní vlastně se proklikat až na nějakou druhou, třetí, čtvrtou, pátou stranu a podobně. Takže vlastně my tady vidíme, že ta průměrná hodnota je někde kolem 8, 10, což vlastně, když si vezmete, kolik máte výsledků na stránce, většinou na tom e-shopu jsou 4 produkty vlastně vedle sebe, 6 pod sebou, 6x4, 24 výsledků, takže na stránce máte 24 výsledků, tak se dostáváme vlastně někde na konec druhého řádku, jo, což je vlastně jako něco,
nějaká průměrná hodnota, kterou potom lidé proklikávají. Jak jsem zmiňoval, stránkování a jak moc vlastně uživatelé stránkují, tak nevím, jestli tady uvidíte, tady dole. První stránku, pouze první stránku, tak si zobrazí 89% lidí. Je to zase jako velice častý jev, že uživatel, když vlastně nenajde ty výsledky, které hledá na té první stránce, tak většina uživatelů ten dotaz reformuluje. Jenom malé procento vlastně uživatelů potom přechází na další stránky. Tady, když říkám to malé procento uživatelů, tak to je tenhle segment, to je nějaký 9,7%. A jenom úplně zanedbatelně nějaký 1,5% uživatelů potom přeskakuje vlastně v tom stránkování. Tak další ukázka, tentokrát je košík.cz. Uživatel zadává dotaz maliny a to, co tady vidíte, je plno produktů, které jsou relevantní. Všechny produkty nějakým způsobem se týkají malin. Jo, tady vidíte na začátku, tady máte čerstvé maliny, nějaké pečivo, mražené maliny, sušené maliny a podobně. A právě jako ta naše úloha je potom umět vlastně tyhle produkty seřadit tak, aby na těch prvních pozicích byly ty uživatelsky nejzajímavější záležitosti. A když říkám uživatelsky nejzajímavější, tak tam už vlastně mnozí z vás jako cítí a slyší vlastně, že jako potřebujeme do té hry nějak vztáhnout i zájmy toho uživatele. Že je to vlastně i vlastně o nějaké jako personalizaci. Tady vlastně vidíte úplně ten stejný use case, jaký jsem ukazoval před chvílí, jenom to vlastně není na desktopu, tady to máme vlastně na desktopu vyhledávání, tady vlastně to je na šeptávači a vidíte vlastně tu obrovskou důležitost, proč je potřeba mít ty relevantní produkty na prvních pozicích, protože to, co je za tím foldem, tak tam výrazně, ale extrémně výrazně potom klesá jakákoliv vlastně užívanost a proklikavost těchto produktů. Jak to děláme? Jak děláme to, že se vlastně jako relevantní věci dostanou na tyto pozice? Máme velké množství signálů, které vlastně popisují kvalitu a vlastně nějaké zájmy, trendy. Jo, máme nějaké produktové trendy, ty jsou různě lokální, globální a podobně. V poslední době extrémně hodně investujeme vlastně naší pozornosti do právě průzkumu personalizace. Personalizaci nevnímáme jako nějaké jedno téma, že bychom vlastně personalizaci buď měli, anebo neměli, ale vnímáme tam, že tam jako plno oblastí a plno signálů a každý e-shop vlastně potřebuje trošičku jinačí konfiguraci té personalizace. Krátce okomentuju, ta první věc je vlastně krátkodobá, dlouhodobá personalizace. Krátkodobá to je to, co se vám vlastně jako děje v té dané session vlastně na tom e-shopu, když zrovna teďka hledáte. U té dlouhodobé personalizace, tak tam potom bereme v potaz vlastně celý ten uživatelský profil, který o tom uživateli máme. To, co reálně výrazně ovlivňuje potom vlastně pořadí, tak jsou i nějaké preference, které vlastně používáme v personalizaci. Je to preference značky, tohle je třeba pěkně vidět u sportovních věcí. Jo? V momentu, kdy máte vlastně uživatele, který preferuje například Nike, tak když mu vlastně budeme ukazovat nějaké konkurenční značky, tak na to nebude vlastně tak moc citlivý a je možná jako lépe tuhle značku vlastně potom podporovat. Preference parametrů. Pokud vlastně jsem o sobě prozradil, že si kupuju často boty číslo 44, zase z hlediska konverze je dobré tuhle informaci potom vzít znovu, použít na tom e-shopu, zvyšuje to vlastně konverzi. Preference kategorií, to je to, co jsme si vlastně ukazovali tady. Pokud vlastně uživatel třeba na ten dotaz maliny, tak vlastně jako hodně preferuje čerstvé oproti třeba mraženému, tak je vlastně důležité, aby to tam vlastně měl. Preference cenových hladin, každý z nás vlastně je jinak citlivý na cenu v různých kategoriích, někde vlastně vybíráme prémiové věci, někde průměrné, někde nám stačí nějaké levné, jsou věci, se kterými umíme pracovat. Tak to bylo k vyhledávání a ukazovali jsme si v tom vyhledávání plno nějakých zajímavých reportů. My samozřejmě máme nějakou analytiku a v té analytice všechny tyhle čísla potom vidíte a naši klienti tyhle rádi vlastně využívají. Tady vlastně potom vidíte například přehled nějakých těch no resultů, výsledků bez hledání. Vidíte vlastně, kolik je tam vlastně výsledků, na které nebylo kliknuto. Můžete se potom podívat přímo na ty konkrétní dotazy, to jde vidět vlastně třeba tady dole. Jo, tady je přehled těch no resultů a můžete to vlastně jako analyzovat a ten klient to potom může vlastně jako analyzovat.
Jeden z dalších produktů, který máme, tak jsou doporučovače, rekomendery. Tady už nebudu tak podrobný, jak jsem byl vlastně v tom vyhledávání. Pojďme se na to jenom podívat vlastně rychleji. Obecně máme několik pozicí, na které se doporučovače umisťují. Umisťujeme na homepage, umisťují se vlastně do kategorií, umisťují se do detailů produktu, do košíku a každá ta pozice má nějakou specifickou roli, proč tam vlastně je a hraje nějaký jinačí, má nějaký jinačí význam. Obecně tam to, co jako řešíme, tak jsou nějaké cross-sellové strategie, upsellové alternativy, aby uživatel vlastně viděl to, na co ty produkty, které si vlastně nejčastěji nebo naposledy prohlížel. Doporučovače jsou hodně o nějakém interním AB testování a hodně tady s tímto experimentujeme a snažíme se pro každého klienta vlastně jako najít takovej set těch doporučovačů, abychom vlastně maximálně podporovali ten business zájem, který tam je. Obecně tady máte i potom nějaké čísla, která jako sledujeme. Obecně vlastně doporučovače výrazně vlastně pozitivně působí jednak na CTR, na proklikavost nějakých produktů, v některých případech extrémně na konverzi. To je třeba příklad, kdy se ten doporučovač umístí na detail produktu úplně dolů, kdy vlastně dáváme nějaké alternativy. Případně vlastně na AOVčku, na průměrnou hodnotu objednávky. To může být vlastně případ jako doporučovače, který je umístěný potom v košíku, kdy vlastně k nějakému produktu vám potom nabízíme ještě vlastně nějakou alternativu. Ukázka zase tady na Musicaru. Tak co hledal uživatel? Tady dole tady vidět nějakou kytaru. Jo? Tak uživatel se podíval vlastně na nějakou kytaru a úplně ve spod na tom produktovém detailu, tak potom vidí nějaké vlastně jako alternativy, nějaké doplňky, které si k tomu může vlastně dokoupit. Tady vlastně ještě jiný e-shop, grizzly, oříšky. Jo, v momentu, teďka jsme vlastně v košíku, přišli jste vlastně jako do košíku, máte tam vložené nějaké položky a vidíte vlastně jako, co by vás mohlo zaujmout. Jsou to nějaké jako často prodávané produkty, které s vysokou mírou pravděpodobnosti můžete vlastně zakoupit. Tak poslední produkt, který máme, nebo poslední službu, kterou vlastně nabízíme, tak je Product Listings. Už vlastně v úvodu jsem zmiňoval, že to je něco o nějaký jako výpisek produktů. Nejčastěji ty výpisy produktů jdou vidět vlastně v kategoriích. A to, co se vlastně snažíme, je vlastně přinést právě do toho řazení, do těch výpisů produktů vlastně ty mechanismy, které znáte z vyhledávání. To znamená, aby tam bylo vlastně nějaké lepší řazení produktů, a aby vlastně ty zásadní produkty byly potom jako na těchto pozicích, které potom odpovídají vašim preferencím. Tak, to je z mé prezentace pro vás všechno. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost. A tady vidíte náš tým, který to, no část týmu, který to realizuje. A hlavně to, co tady pro vás mám, tak plno těch grafů, které jsem viděl, že jste si i fotili, tak je k dispozici teď v tomhle e-booku Search in e-commerce a tady máte vlastně QR kód, kdybyste si to potom chtěli vyfotit a stáhnout. Ten dokument má asi nějakých 25 stránek, tak to tam vlastně uvidíte i s nějakým kontextem. Jo, takže odstoupím, ať si to můžete vyfotit. Tak jo, děkuji vám za pozornost.